35 seconds to go. This is the one. It's coming back for Johnny Wilkinson. He drops for World Cup glory. Yes! It's up. It's over. He's done it. Johnny Wilkinson is England's hero yet again. Šel jsem do zápasu s tím, že se snažím nedělat chyby. A to mi udělalo ze života peklo. Nebylo v tom absolutně žádné potěšení. Když to dopadlo dobře, byla to jen úleva. Když to dopadlo špatně, byla to krize. Krásný den, srdečně vás vítám u další epizody seriálu Psychologie výkonu v praxi. Jmenuji se Václav Petráš, jsem sportovní psycholog, zakladatel Psychologie výkonu.cz, architekt systému Hlava On a tvůrce tohohle podcastu. A dnes se společně podíváme na jedno legendární rugbyové jméno. Johnny Wilkinson. Tenhle anglický rugbysta si získal nesmrtelnost tím, že v roce 2003 proměnil ve finále mistrovství světa, a to dokonce v prodloužení, rozhodující drop goal. Tedy takové to prokopnutí míče skrze ty vysoké rugbyové branky, a to dokonce v rámci hry, nikoli tedy z trestného kopu. Dnes se společně podíváme na některé metody jeho mentální přípravy, které mu pomohly právě v tomhletom klíčovém okamžiku předvést ten výkon tak, jak ho potřeboval předvést, ale zároveň se podíváme i na tu stinnou stránku toho, o co usiloval, tedy dokonalost. Začněme ale tou mentální přípravou. Johnnyho Wilkinsona už dlouhé roky používám jako jeden z takových učebnicových příkladů využívání vizualizací a konkrétních vizualizačních scénářů. Pro Johnnyho Wilkinsona to byla totiž důležitá součást jeho předvýkonnostní rutiny. Tak, jako byl zvyklý vždycky v den zápasu se oholit, osprchovat, dát si v nějakém konkrétním čase jídlo, tak úplně stejně byl zvyklý pouštět si na hotelu nahraný vizualizační scénář, který byl specifický tím, že byl doplněn i o zvukové projevy a efekty toho, co reálně uslyší na hřišti. Wilkinson o tom právě mluvil tak, že se nesnažil pouze představovat si ten dobrý výkon. On se snažil být na tom hřišti ještě předtím, než na tom hřišti byl. On se snažil přizpůsobovat těm věmům ještě předtím, než je zažíval. A tím pádem vlastně zmírnit ten kontrast mezi tím stavem před tím samotným zápasem a během toho samotného zápasu. To je něco, co řešíme se sportovci neustále. Jak si v tomhletom pomoci, zejména když mě čeká fakt něco velkého, důležitého, neobvyklého. A vizualizační scénáře, kam zahrneme jakékoliv pomůcky, které nám můžou pomoci zvýšit realističnost toho daného scénáře, to je za mě fantastický a jednoduše dostupný postup. V dnešní době moderních technologií, YouTube videí, by to pro nikoho neměl být problém. Už jen z tohohle si můžeme dát úkol na příští týden. Vezměte si mobil na některý svůj trénink, zápas, závod a zapněte audio nahrávání. Pořiďte 5 minut, 10 minut, hodinu záznamu. A až příště budete chtít v rámci svojí rutiny před výkonem nachystat svoji hlavu, něco si představit, něco si vizualizovat, něco si cvičně projet, jenom k tomu přidejte tenhle ten zvukový doprovod. Okamžitě jste tomu dodali trošku větší šťávu. Tohle ale zdaleka nebyla jediná vizualizační pomůcka, kterou Johnny Wilkinson používal. Během své kariéry si prošel několika těžkými obdobími. Měl řadu zdravotních problémů, ale i řadu výkyvů ve formě. V té době mu s tím pomáhal jeho osobní trenér na kopací techniku Dave Allred a společně přišli s takovou velice specifickou záležitostí. Během jednoho takového tréninku si totiž ten trenér uvědomil, že je John Wilkinson aktuálně strašně zaseknutý. Příliš přemýšlel nad tím, co má dělat, jak to má dělat. Ale zároveň se to snažil dělat automaticky, ale prostě to nešlo. Tohle je mimochodem taky něco, o čem Johnny Wilkinson hezky mluví v jednom rozhovoru, kdy říká, když jste v tom, když jste ve formě, když vám to šlape a jste ve flow, tak to nerozebíráte, tak nad tím nepřemýšlíte. Berete to jako samozřejmost, ale když potom něco přestane fungovat a vy jste uvnitř zápasu pod velkým tlakem a najednou po prvních pár kopech vidíte, OK, něco je špatně, něco mi nefunguje, tak vy nevíte, jak tu korekci udělat. Jednoduše proto, že vy vlastně plně nevíte, jak to děláte, když to funguje, protože je to naprosto bezmyšlenkovité. No a pojďme tedy zpátky na ten trénink. Trenér si tedy všiml, je to příliš zasekané a chtěl pomoct Johnnymu najít lepší cíl, lepší způsob, co po sobě chtít. A tak dal na tribunu za tu bránu barevný svetr doprostřed těch tyčí a řekl Johnnymu, Johnny, představ si, že tam na tom místě, kde je ten svetr, sedí pár, Harry a Doris. Harry je velký fanoušek rugby, ale Doris to vůbec nezajímá. Je jí to úplně ukradené, strašně se tady nudí. Zkus jí teďkom tím příštím kopem trošku dostat do akce. Zkus to kopnout přímo na ní, tak, aby musela zareagovat, aby jí to muselo strhnout. A tak si Johnny začal představovat, že tam sedí ta Doris a že kope tak, aby tomu kopu musela uhnout. Podařilo se, OK, tak šli dál.
Tak a teď si představ, že nechceš, aby tomu uhla, ale že chceš, aby jí to spadlo přímo do náruče ten míč. OK, podařilo se, tak hledali další detaily. A přeskočím ty jednotlivé kroky, ale říkali, že se postupně dostali k tak absurdním detailům, jako je představ si, že Doris se tady tak strašně nudí na tom rugby, že si zašla někam vedle do cukrárny pro zmrzlinu. Zkusí schodit ten čokoládový kopeček, ale tak, aby jí v ruce zůstal kornout. A takhle to pokračovalo. Ta pointa byla hledat menší cíl a menší cíl a menší cíl. A ta ještě hlubší pointa tohle bylo dát hlavě jiný záměr, než soustředit se na ten proces. Najít zajímavý cíl, najít zajímavou instrukci, která spustí automatický proces. Tohle je fascinující téma, protože v řadě případů jsme se bavili o tom, nezaměřujte se na výsledek, zaměřujte se na proces. No jo, jenže co když to, že se snažím zaměřit na ten proces, způsobuje, že jsem nesoustředěný, že příliš přemýšlím. V těchto případech nalezení toho vhodného spouštěče, jakou instrukcí, jakým cílem já dokážu tu hlavu dostatečně pročistit, aby se spustil ten správný proces, to prokopnutí toho míče, ta uvolněnost té techniky, intuitivnost té techniky, aby skrze to nastal ten požadovaný výsledek. Je to někdy alchymie, ale pevně věřím, že tam ty rozdíly uvidíte. A jak jsme si říkali už mnohokrát, mentální příprava, váš rozvoj z hlediska psychiky není o tom najít jeden konkrétní postup, který budete vždycky používat. Je to o tom neustále rozšiřovat ten rejstřík těch možností, které máte k dispozici. Rozšiřovat to svoje pochopení těch možností, které máte k dispozici. A těch situací, do kterých se můžete dostat. Přesně takhle zkuste vytvořit svou Doris pro sebe, pro svůj sport, pro svoji disciplínu. Co by to mohlo být? Jak by to mohlo vypadat? Jak by vám to mohlo pomoct zúžit to myšlení? Dát si dobrou instrukci, zajímavou instrukci, která spustí automatický proces. Z té Doris se totiž pro Johnnyho Wilkinsona zdaleka nestala jenom jednorázová tréninková pomůcka, ale bylo to něco, k čemu se i s tímhletím trenérem v následných konverzacích a v následných postupech mnohokrát vraceli. I v rámci zápasového fungování. Ale teď se podíváme i na tu zmíněnou odvrácenou stranu Johnnyho Wilkinsona. Už v té úvodní myšlence zazněla ta důležitá věc, že to, co po sobě chtěl, to, co po sobě vyžadoval, bylo tak přísné, bylo tak zaměřené na dokonalost a na to, že nesmí selhat, že vlastně neexistoval pozitivní výsledek. Existovalo jen selhání anebo úleva, že jsem neselhal, ale ne pozitivní pocit. Johnny Wilkinson o tom mluví ve dvou takových úhlech. Jednak říká, že dříve ten jeho perfekcionismus byl takhle skličující proto, že byl napojený čistě na výsledek. To, kam ten svůj perfekcionismus směřoval, bylo, jak to má dopadnout. A to byla jedna z těch věcí, která ho dostávala do těch obřích problémů a postupně si uvědomil, že tím pádem do těchto úvah, do téhleté motivace zařazuje spoustu věcí, které prostě nemůže ovlivnit. A když se naučil tohleto oddělovat, začal o tom přemýšlet jinak. Johnny Wilkinson se hodně inspiroval i v různých východních náboženstvích a filozofiích a jde to cítit i z toho, že říká, přestal jsem se zaměřovat na výsledek a zaměřoval jsem se na svoji intenci, na svůj záměr. A to mi umožnilo zůstat perfekcionistou, ale být schopen si říct, můj záměr byl dobrý, můj záměr byl dokonalý. Výsledek ne, ale záměr ano. A to té jeho hlavě hodně pomohlo. A druhý úhel pohledu, který mu dělal velký problém, tak bylo to, že ten perfekcionismus byl napojen na hodnocení jiných lidí. Říká, že byla doba, kdy potřeboval být perfektní v očích jiných lidí. Potřeboval, aby se o něm v novinách psaly ty správné věci. Potřeboval, aby i když potkal nějaké cizí lidi v kině, tak aby si ti cizí lidé o něm mysleli, tyjo, on je nejlepší, on je dokonalý, on je perfektní. A logicky říká, že to bylo šíleně vyčerpávající. Taky říká, že v něčem vlastně paradoxně mu pomohly ty těžké chvíle, kdy byl dlouho zraněný a prostě nemohl být dokonalý, nemohl hrát, nemohl trénovat. Protože mu to najednou hodně ukazovalo, jak všechno v životě je extrémně nestálé. A zase, trošku v duchu různých filozofických směrů, říká, jakmile jsem si tohleto uvědomil, že nic stálého vlastně není, tak to nejstálejší, co máte, tak je aktuální situace, aktuální okamžik, aktuální vteřina. Tomu pomohlo se následně odprostit od toho vnějšího hodnocení, od toho, jak chtěl, aby to vnímalo okolí a více o tom přemýšlet ve smyslu, jak já se chci teď a tady cítit.
Rád bych vám na konec tohle příběhu řekl nějaký velký happy end, jakože si to Johnny Wilkinson všechno v sobě uzavřel, zpracoval a závěr jeho kariéry byl úžasný a fenomenální. Tak tomu úplně nebylo. To však nic nemění na tom, že tyhle jeho myšlenky jsou podstatné. Je dobré o nich přemýšlet, je dobré si tohle všímat u sebe. A Johnny Wilkinson na tom, pokud vím, dál pracuje, protože po kariéře se věnuje studiu psychologie a právě těmhletěm tématům, perfekcionismu, strachu z chyb a tomu, jak najít ten zdravý kompromis mezi touhou po dokonalých výkonech a tou drtivou sebekritikou, která mimochodem se u něho někdy projevovala až tak, že se třeba po neproměněném kopu silně kousal do ruky. Rozhodně mu však už nikdo nikdy nevezme ten legendární rozhodující kop ve finále mistrovství světa a možná se jednoho dne v nějaké knize nebo podcastu dozvíme, k čemu zpětně v těch svých filozofických a psychologických úvahách dospěl. Pro dnešek se s ním však rozloučíme, stejně jako já se rozloučím s vámi. Moc vám děkuji za váš zájem, za sdílení tohle podcastu mezi sportovní komunitu a budu se s vámi těšit opět u dalších epizod. Mějte se krásně, nashledanou.